Malič, měl jsi nějakého trenéra, se kterým jsi měl konflikty? Já jsem, myslím, že jsem možná jednoho, a jinak za kariéru jsem... Tak nám řekni, kdo to byl, prosím. Tak jako konflikty úplně ne, ale nesedli jsme si, to si myslím, že byl asi jediný trenér, byl to Oremus Slovák ve Vítkovicích, tak s tím jsme, nebo s tím jsem nebyl určitě na jedné vlně. Jo. Takže když přišel, tak já jsem si to balil. A jak to vypadalo, jakoby, že tlačil jsi proti němu, nebo ne? Tak on mi pořád říkal věci, které vlastně jako byly absolutní nesmysly, že... Co trénuji? Chytej pupy! To zrovna ne, ale měl napsaný kalendář, nebo měl takovou nástěnku v kamrlíku trenérů a tam bylo, že když jsme vyhráli s Varama, příklad, myslím si, že si to pamatuju dobře, bylo to 3-2 a já jsem měl 90,5% úspěšnost, protože prostě bylo málo zásahu, ale vyhráli jsme 3-2 a mi říkal, že ne, on chce, aby bylo 93, jo, a byl jsem v červený číslech, takže tadyhle s tím jsem jako úplně souhlasit. Jak ti to říkal, čauko, Roman, počuvaj. Už je to dlouho, kolo, a už si to nepamatuju, protože jak se říká, člověk to špatný zapomíná, pamatuje si to dobrý. Jirko, na tebe si trenéři dovolili? Samozřejmě. Každý trenér si dovolí na hráče. A já mám jeden takový zajímavý příběh, kdy trenér se pohádal s Jardou Jágrem, nevycházeli spolu a já byl ten prostředník. Takže já jsem vždycky byl tlumočit, co ten druhý řekl. Až se mi teda jako povedlo je dát dohromady. A kde to bylo? A v Pittsburghu, Konstantin. V Pittsburghu, Kevin Konstantin. A vlastně nakonec to dopadlo tak, že ten Kevin Konstantin mě vzal a posadil mě do toho pressboxu a říká, teď tenhle zápas hrát nebude, aby se spodíval ze zhora, jak se to má hrát. Tak jsem říkal, tak děkuju, že jsem vás dal dohromady, já jsem koukal.